Balkony TV. Ahoj, Balkony TV Praha. Dneska nám bude hrát Palermo. Co to bude? Bude to skladba s názvem Matematik a to je taková starší věc, ještě z doby, kdy jsme se jmenovali Table. Tak to se těším. Jdeme na to. Jak se jmenovala tohle píseň ještě jednou? Matematik. Matematik. Máte už nějaký album? Máme teď nový album, který se jmenuje Still Life a už je pod hlavičkou Palermo. Jo, já jsem vás viděl hrát i před nedávnem na svatbě, tam jste byli v bílém teda. A to nebyl úplně váš klasický repertoár, jako hříšný tanec a takovýhle věci. Ne, to byl speciální set pro kamarádku. Speciální set pro kamarádku, kterou tímto zdravíme teda. Jaký jsou vaše webové stránky, kde si můžeme vás něco najít, poslechnout si? A... Tak to možná bude líp vědět Roman, tak já nevím, jestli... Webové stránky nemáme, pokud vím, ale jsme na Bandcampu jako palermo.bandcamp.com a na Facebooku. Jasně. Hrajete takovou docela zasněnou hudbu, že jo? Bicí, kytara a tak dále, kde rádi hrajete? Jako já jsem vás viděl v létě někde na lodi, vlastně na nábřeží, tam vám to padlo teda krásně s tím zapadajícím sluncem a tak. No, tak to bylo fajn, ale asi nejradši hrajeme v malých klubech. V malých klubech, tak jo, takže teďka nastává zima, takže si určitě najděte. Díky, že jste přišli. Balkony TV Praha, puste se nás zase příště. Balkony TV.